Protipovodňová opatření v Bohušovicích nad Ohří jsou kompletně dokončena. Svůj účel ale splnila už během červnové povodně, kdy město před velkou vodou bezpečně ochránila. Pamatuju si, že v roce 2006, když tenkrát zahrozovala Labe znova, tak pojišťovny prohlásili ještě jednou, to budete mít takovou vodu, až vám ty domy nepojistíme, nebo budou tak drahý, že to nebudete schopni zaplatit. Takže to byl ten motiv, který mě tenkrát vedl k tomu se do toho díla, do té přípravy pustit. My jsme na Tokře, ale bohužel ležíme na soutoku Labe s Ohřem a vždycky ta voda, jak v roce 2002, tak teďka to byla voda z Labe. Bohužel to Labe není regulovaný, přeci jenom ty nechranice si to Ohře nějakým způsobem dokážou zregulovat. Červnová povodeň dokázala, že stavba nových zdí a hrazení byla správným krokem. Protipovodňová opatření ještě nebyla kompletní a přesto město ochránila. Při stavbě ochranných zdí pomáhali nejen dobrovolní hasiči, ale i velké množství dobrovolníků z řad občanů. Celková linie protipovodňových opatření měří 2781 metrů, z toho zhruba 800 metrů spadá pod mobilní hráze, které se nainstalují jen v případě povodní. Opatření je vybudováno tak, aby dokázalo vzdorovat povodně z roku 2002 a zároveň má další půlmetrovou rezervu pro ještě větší povodně. Mobilní hrazení jsou bohušovičtí schopni nainstalovat do 8 hodin, zatím vše ukazuje, že se v Bohušovicích investice do protipovodňových opatření vyplácí. Na to stálo 5% rozpočtových nákladů a jestli bez DPH ta stavba je asi za 61 milionů, tak si odhadu zhruba na to stálo kolem 4 milionů a příprava předtím asi půl milionu. Opatření bude ještě 10 let ve správě zhotovitele, který bude provádět pravidelná cvičení a kontroly celého systému. Poté správu na stavbu převezme město. Povodí Ohře v regionu zatím žádné další protipovodňové stavby nechystá. Města a obce z rizikových oblastí, která by chtěla Bohušovice napodobit, si budou muset ještě počkat. Není to naše iniciativa, je to iniciativa těch obcí. Ten program prevence před povodněmi, druhá etapa, v podstatě dobíhá, takže není možné tam přihlásit další projekt a připravuje se další etapa.